A oni asi natáčí. No, už mohli. Muchomurky, víš tohleto jako. A to je ještě, co jsme opáčili. Já vím. Člověk? Člověk? No je to je to já vím, nám na rozpět jsme to řešili, tohle písničku. No, teď prosím. Člověk ze zoufalství spadnou po matece.
panství znamo. Pomáte se bílé, budu zbírat v lese. Aspoň jednu ručičku, aspoň jedno poupátko.